Kde jste potkali vašeho politika ve vaší vesnici nebo ve vašem městě? A jakou konkrétní práci pro vás vlastně udělal? A může tu práci vůbec stihnout, když má k tomu ještě nějakou další státní funkci? Vždyť takový úřad to není holubník. Já už 21 let sedím v městském zastupitelstvu nebo městské radě a vím, že i tahle práce zabere dost času, pokud to tedy děláte poctivě. K tomu moderování městských, společenských a kulturních akcí, pochopitelně zdarma, práce v kovárně, s dřevorubci. Já se práce nebojím a ještě mě baví. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Ano, bude líp.cz.